Nová koruna. PlayStation Forever. To je prdelí. No, pičo, no skoro ten. Riskuj toho, pičo. Ne, připiš to. Nebá 20 korun, vole. No, ale on může hrát vrch, víš? No, dobrá, tak kdyby nariskoval, tak na tom lépe, pičo. Nejlepší je to, jsem ti říkal. No, kurva, kde se to má? Ještě. Máš to zastávit. No? Ještě přijde ten Joker tady. Tady když jsi mal S, je to valí, jo, do kříže. Jako žolík, kurva. Ty už tam jsi, kamo. Nejsem. Tak poslední litr tam dej, ne? A jdeme, Jo, dám ještě. To je málo.